Dobrý večer. Čísla, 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 zase jenom čísla. Celý život nás provázejí od té doby, co se narodíme. V kolik se narodíme, kolikátého, kolik měříme, kolik vážíme, jak rosteme, v kolik jdeme do první třídy, kolik škol máme, kolik bereme v práci, kolik bereme důchod, kolik bude stát pohřeb. No je to hrůza, radši skončím, než se z toho úplně zblázním. Statistika někdy bývá nuda, ovšem ne v našem pořadu. My se s těmito čísly budeme bavit. Vítejte v pořadu, nic není nemožné. O to, že tady bude zábava, se postarají mý milí čtyři hosté. Těmi jsou Alice Bendová. Dobrý večer. Martin Zounar. Dobrý večer. Nikol Moravcová. Dobrý večer. A Vlastimil Harapes. Dobrý večer. Tyto dámy a tito pánové postupně projdou, prokoušou se sedmi koly a tam budou typovat čísla, procenta, kilogramy, tuny a tak dále a tak dále. Také samozřejmě můžou použít své hlavy a na základě svých znalostí se trefit. Tak, jinak já hned na úvod se zeptám, jak jste na tom s čísly, jaké máte šťastné a naopak úplně nešťastné číslo, Alice, třeba ty? Tak já nešťastný číslo asi jako nemám. Nikdy se mi nestalo, že by jsem to nějak jako počítala, nebo že bych se soustředila na to, jestli se mi třikrát po sobě stalo něco sedmýho nebo šestýho. Ale šťastný mám celkem třináctku. Třináctku máš? Jdu proti tomu, jako, proti tomu, jako že jdu proti tomu. No. A na Silvestra nepiješ, víš, takhle to máš. To já nepiju vůbec. Jasně. Martine, co ty, jaký máš? Hele, já mám takovou trojkovou řadu, jsem trojková řada, takže 3, 6, 9. To jsou čísla, které mám i v nějakých těch akcidentech a tak dále. Takže ty mě celkem přinášejí štěstí. 3, 6, 9. Já myslím, že máš 1, 3, 5, 7. Něco si řekneme potom. Nikol, jak já mám takové osudové trojčíslí 90, 60, 90. To v mém životě opravdu opakuje hodněkrát. Vlastimile, vy? A já mám rád, když se podívám na hodiny a jsou tam dvě stejné čísla. Takže když je třeba 22, 22, 22, 22. Nebo 11, 11. A je ještě k tomu 22, tak kouzelný. 33, 33. No. Tak to mám podobně. Dámy a pánové, pojďme se podívat na první téma. Prvním tématem je půjčovna bod v metru. To zní trochu divně, co říkáte. Půjčovna bod v metru. U nás to rozhodně asi fungovat nebude, protože dopravní podnik, myslím, nemá na spoustu jiných a podstatnějších služeb na to, aby nám půjčoval v metru boty. Ale hned ti to vysvětlím, Martine, nebuď netrpělivý. Já myslím, že dokonce v rámci šetření někdy prodlouží intervaly na 30 minut. To bude vypadat moc dobře. Nicméně, jak jste na tom vlastně třeba s metrem? Jezdíte vůbec metrem nebo? Máte klaustrofobii. Já třeba nerad. Jako já si přijdu jako krtek v noře a není mi to úplně příjemný. Radši volím tramvaj. S metrem jsem, člověče, jsem jel strašně dlouho. To opravdu pekelně dlouho. Vlastně, jakým metrem byste jel na světě? Jel jste třeba, já byl v Berlíně, to je celkem nuda. U nás je to hezký docela, ne? Docela mám rád metro v Římě. Římský metr. No, římský metr, takový, hlásej to tam vždycky anglicky, což je úplně stejný, že jo, koloseum, anglicky koloseum. A tak jako to je to takový smíchu, tak jako ty názvy, tak to se mi tam líbí, že to není tak, není to jak v New Yorku teda v žádném případě. A těm botům to vůbec nerozumím. To se hned Nikol, asi nosí v ruksaku další boty, teď asi, když jich máte. No, prosím, tak už tomu rozumím. Nicméně pojďme k tomu, aby jsme se dostali k otázce. Já vám řeknu zajímavou věc. Pekingské metro, ano, jsme v Číně, má 182 stanic, je 336 kilometrů dlouhé a ve špičce tam jezdí tolik lidí, že jsou na sobě namačkáni takovým způsobem, že když se jim vyzuje bota, a to se tam stává, tak se pro ní ani nemůžou sehnout, ty Číňani. To je prostě pravda. Takže oni vylezou z toho vagónu třeba, obutá jako princezna koloběžka, kopy to, rozumíš, jako čert, jedna noha bosá, na druhý zbytek boty. To je strašné. Co máš dělat, když do práce? No tak co? Tak tam jsou koše s takovými barevnými gumovými sandály, co ty Číňani si pěkně dají na nohy, a stráví v tom celý den a pak je zase odevzdají. Jako z našeho pohledu se to zdá úplně divný, ale v Číně není to asi opravdu. Já bych odešla normálně z té stanice bez boty. Já bych je vyloktovala, že jo, nebo něco. A oni tam mají jiný věci, oni tam mají, hele, tam mají pantofle, pláštěnky, deštníky tam mají. A ty Číňani to vrátějí posléze, když to využijou, jo. Balená voda, dokonce cukrovinky pro lidi s příznaky hypoglykémie. I kazizubky tam mají. Kazizubky. Tak a teď k otázce. Otázka zní, kolik lidí denně si v pekingském metru musí půjčit náhradní boty? Kolik lidí, ne kolik nohou, ale kolik lidí tedy musí využít tuto službu? Denně. Že si musí, denně, ano, denně, že si vezme náhradní boty, tak přemýšlejte a my se teď podíváme na první dnešní anketu. Kolik lidí denně si v pekingském metru musí půjčit náhradní boty, protože ty své v tlačenici ztratí? Tak já si myslím, že to bude
10 lidí. 20 lidí? Tak podle mýho si musí denně půjčit v pekingském metru takových 12 lidí nové boty. Milion. Milion to ne, prosím tě, neříkej, že jsou všichni bosí. Číslo vaše. Počet Číňanů. 2000. Denně. 2000. 2000. Vy jste nám to vyfoukli. Tak, si 2000. Už se nedohajujte. Tak 2000. 2000. Dobrý. A vy, prosím, definitivní tip. 2500. Už jsem je 2. A ti to napínat. Vycházíte z té vesnice, kde 2 miliony. 150 stanic, na každé stanice 2 lidi ztratili botu. No. 100, ano, 182 stanic, 336 km dlouhé, to je bod, 336 km, to je bod. Já si myslím, že to jde. Můžeme to změnit na 3 ještě? Vy to chcete změnit na 3? No, no. A vy jste původně měli 2,5, ne? 2,5. A ještě chcete zvýšit? 2,5 až 3. Ne, to už nejde. První slovo platí, dobře. První Číňan platí, druhý leze za tak pojď. Takže bacha, 3, 2, 1, teď vám to řeknu. Denně v čínském, v pekingském metru konkrétně tedy, musí si vzít náhradní boty 200 lidí. 200! Jo. Když je někdo příliš vysoký, tak si může mít problém. Když je někdo prcek, tak to také musí štvát. Já myslím, že taková zlatá střední cesta je ideální. Těch 185 u muže, já mám 183. To je tak akorát, co děvčata. Jak to vidíte? Chlap velikej nebo malej? Tak já mám 1,80 m, takže určitě 85. To je to jasně daný. No, no, no. Nikoli je to jasně daný. A já musím říct, mě je to tak jakoby úplně asi jedno. Já se to strašně jedno. Muž, který je stejně velký jako já, nebo i třeba o pár centimetrů menší, jak mi nevadí, a stejně tak mi nevadí dvoumetrový muž. A kdyby byl o půl hlavy menší třeba, tak jako... No to jsem právě zažila v tanečních. A ta mazurka, ta mě tak hezky přetírala tou ruku, jak jsem to vyšla. Takže já mám jako špatný zkušenost. To už je moc, no. 177, no, tak to není moc. Kolik máš, Martina? 177, nejsem velký chlap. A to je dobrý. Neseš, ale neměl jsem si nikdy jako... ještě trošku, tak... No. No ty právě mizej, takže víš, co to všechno. Ale je zajímavý, že často malí muži si vybírají docela velké ženy. Jakoby tím chtěli něco donat a přitom... To je pravda, ten já schod, nemám. Ten schod nevypadá vůbec dobře, že jo? Vyšší ženskou, ale znám pár kolegů, kteří opravdu mají ale vo hlavu. No. No, prostě... to se tím, že nám diví. Mají vo hlásku skoro. Můj malej. Pojďte, můj malej. Jak je to já myslím, na to hlazení to je hezký. Jo, zase, ne? Musíte mít velkou ženskou, nebo když je droboučka úplně jak... Já nevím, tak jaký ty máš vkus? Já, myslím, když to je úplně jedno. Když je ženská prostě, to je baba, prostě baba. Když je větší než já, tak by mě to trochu znervozňovalo, upřímně, za sebe říkám. Kdybych na ní koukal takhle a říkal jí něco, já nevím, Máňo, pojď domů, Máňo, pojď domů. Pojď dolů, pojď dolů. Máňo, pojď dolů. No rozhodně v jedné nepálské vesnici žije muž, který je zapsán v Guinnessově knize rekordů jako nejmenší člověk na světě. Prohlásil, že je velice šťastný, že mu to vůbec nevadí. Dokonce se sešel s nejmenší ženou světa, o té ženě vám řeknu, že je jí 18 let, měří 62,8 cm. Novorození. Ale už je plnoletá, už může řídit auto, může pít alkohol. Váží 5,5 kg. 5,5 kg váží pouhých, ano? Počkej, fakt, jo. No jasně, ano, 5,5 kg. Narodila se... A kouří? To nevím, to tady nepíšou. Ale cestuje po celém světě, byla v Evropě, v Japonsku a tak dál. Takže centimetry nejmenší ženy, vy znáte, je to 62,8, to si zapamatujte. Ovšem teď půjdeme na muže. Kolik centimetrů měří nejmenší muž světa? To je otázka číslo 2. Přemýšlejte. A my jsme se také ptali na ulicích. Kolik centimetrů měří nejmenší muž světa? Tak to je naprosto přesně. Nejmenší muž světa měří asi 53 cm. No, on už jeden muž, který byl nejmenší, zemřel, takže počítám těch 40 cm. 70 cm měří nejmenší muž světa. Jakým nejmenším člověkem jste se setkali v životě? Já jsem si vzpomněl na jednu příhodu, když jsem byl v Petrohradě a v hotelu přijela delegace těch malých lidí a právě a ten recepční říkal, ty liliputy dejte do druhého patra a ten hlavní liliput, teda jako ten, já, my ne liliputy, my malí lidi.
Tak, malí lidi. Takže jsou to malí lidi, jenom nejsou to liliputi. Ale liliputi snad, se jich to může nějakým způsobem dotknout, tento výraz. To liliput je něco jiného než malý člověk. Právě, to si spletli s tím. No ale jakkoliv by mohl říct? Kmenem. No. Ale no, tak asi je spousta herců, kteří jsou malí právě, že jo? Jako Dustin Hoffman. Tom Cruise je taky malej. Tom Cruise je malej. A Mel Gibson je malej člověk. A tam Cruise měl Nicole Kidman vlastně, která je taky vysoká, že jo? Takže tam přesně byla ta hlava a půl rozdíl. Ale oni když spolu natáčeli, tak ona musela chodit bosá a on měl tyž podpatky. On měl její boty. Ale oni ty malý můžeme trahat hrozně i malou velikost nohy, takže vlastně si můžu s těma manželkou. Vlastně všechno mají malý. Možná IQ mají vysoký. Tak. Kolik měří nejmenšímu světa? Prosím, Martine, Alice, vytlačte se. Vytlač. Kolik myslíte, že měří nejmenšímu světa? Vytlačíme, no. Já jsem říkal 60 něco, ale co má... Ne, ty jsi říkal 54, já jsem říkal 60. Aha, takhle vlastně. No, takže, prosím, číslo? Říkej. 55. 55 no. Říkáte. Strašný malý člověk. Nikol s Vlastimilem, co dáte, vy myslíte, to že... To vytlačíme. Že větší než 55 nebo menší. Ten rozdíl může být minimální, dejte 53 nebo 50, teda 54 nebo 56. No, zprávě zmátla ta paní, že jo, že vlastně. Tak no, musíme, paní. Ale on, jemu už je 70, už že se ještě snižuje. Že ještě menší než... Cvrkli. Tak dáme těch 50. Cvrkli už. Zůstaneme u těch 52. Jo, jo. Hezky. Říkáte 52. 52, jako je to fakt málo. To je strašně malý človíček, ale. 52. To je strašně. To je zajímavý. Myslím, vy jste říkali 55? A vy jste říkali 52? A má víc. 152. Já řeknu rovnou, že má o něco víc než 52. A taky řeknu, že má méně než 55. Vážně, to je napínavý. Takže jsme někde mezi vašimi typy. Teď zase to počítání. To zase mi to já už to vím, já jsem dobrý v matematice. Dámy a pánové, nejmenší muž naší planety měří 54,6 cm. Martin Alice. No jo. Mě... Martíne, pojď na všechny čtyři. To je třeba... Tohle to je retriever. A prosím tě, kdyby si ty klekla. Nová zábavná talk show. Nic to není nemožné. Ne, no a to je krásná kohoutě. Dalmatinka. Další téma se bude točit kolem jakýchsi rozměrů. Nebudeme hledat nejmenšího muže planety, ale tentokrát budeme hledat největšího psa na země kouli. Je to velice zajímavé, od mužů k psům, to je celkem kousek, ne? To říká ty můj pejsku, pejsáčku, si pamatuju z nějakého starého filmu. Máte doma psy? Psa? Ano, bruselský grifonek Biginka. Co to je? A který je, který bombonek, je jméno? Který je to jméno? Bruselský grifonek Biggy se jmenuje, bude jí rok a vypadá jako ořech se spláclým nosánkem, no. A pořád jí z něho stříká rýma. Je to takový tchoř. Je to takový tchořík malej náš. No, dobře, označuje si to rýmou, to území. Jak je velký, jako třeba tak, takhle? Je tak takhle veliká, takhle má velik. Asi 3,5 kila. 3,5 kila, tak to je tak asi malý velká, taková to jako útloučka. Ona drží dietu pořád, takže je taková štíhlá. Drží dietu? Dobravo. Když si takhle nakazila? A dost často zvrací, takže asi možná tam bude nějaká... To je bulimie. Nějaká, já ne, ale nějaká anorexie nebo něco takového. Martě, ty máš větší obsah. My máme. Meginu a Bibinu. A my Biginu. Megina je 8 let, to je z útulku jsme si vzali kříženec kokr španělice a irskej setřice. Uh-huh. Černá, ostříhaná jenom s takovou štětkou na ocásku nechaná. To je zlatá. A protože nám umřel Charlie před 5 měsíci, tak kokr španěl, čistokrvnej, tak Simonka za měsíc. Bibina. Zlatá kokr španělice a už to jede, už je to bomba. A už je dospělá, nebo štěně? Ne, teďka kolik? Teďka má 5 měsíců, 6. To je štěňátko, krásně. Čůrá, kaká, doma, všechno. Pročurala, boty, ňa. Všechno to jede, je to bomba. Ale je krásná jedna věc, jenom chci říct, že tak jak Charlie mu v 8 letech přišla Megina a úplně ho posunula a vlastně mám pocit, že mu prodloužila ten věk minimálně o takových 5 let, protože vznikla parta a prostě už blbnuli, tak teďka přesně to samé zažíváme s tou Meginou, kdy ta bíba prostě do ní jde a takhle je to i v rodině, takže když by bylo jedno dítě, je dobrý mít druhý dítě. Dobře. Ty máš celou psí smečku, člověk. No jasně. Výborně. Jak jste na tom vy? Tak já mám kocoura, celým jménem vaše výsost Oskar Lulánek. A Oskar Lulánek. Jenom. Takže já pejska, bych na to neměla čas, tak si myslím, že to není to lepší. A
kocourek veliký, malinký, nějaký drobný. Takový velký, černý kustej lulan. Kustej lulan. Tlustej, takže hodně se žije. Ale rybiček máme hodně, takže... Já, a žere rybičky ten lulan? Ne. ne, ale když občas nějaká pojde, tak mu to pojde. Ale on stejně si s tím tak pohraje, že oni jsou rozmazný, oni musí být ty svoje. Tak... Ježíš, jasný. Lulánek. Ano. Vlastně lecovi, má to mazíře. No jistě, mám z útulku 13-letou Albu. Alba je italský svítání, protože je taková běloučka světla. A přivezte mi před těma 12 lety, protože jí byl teda rok už. A takovou jednu sobotu jsme byli tam na takové exkurzi od Zdeny Fribové na daci pro týraná a opuštěná zvířata. Tak jsme tam byli a tato si mě tam vybrala. Tak jsem jí v sobotu přivez před 12 lety a ve čtvrtek porodila 5 štěňat. Pobáno, šikovná. 6 psů, no. A je to kříženec taky, jak Martin říkal, je to labrador s vipetem, což je takový ten malý chrtík. Ale největší pes jsem já, prosím. Já jsem si se. Jestli je to labrador s vipetem, tak má v sobě ty vypetí geny, to znamená, že hrozně rychle běhá asi, jo, co? Oni jsou závodní. Tak tryskáš. No. Úžasný. A má labrador ty blány nohy mezi prstama? Říká labrador nemá blány, to je labrador. To, to má ta rosnička. To mají žabky, aha. A ne, nějaký pes to má. Má to, no. Novofoundlandský. Novofoundlandák. Novofoundlandák to má, výborně. To je úplně člověče, jak pořád... Nic dobrý, když máš lulánka, my máme psy, tak je to pojď. Já si přijdu jako srska, člověče, pořád chcete mě. Příhodu, protože když jdu na pivo občas, tak takhle jí dám líznou pěny. A ta servírka říkala, já už vím, co to je za rasu. To je zlatý malostranský pivbul. No. Přátelé. Rozhodně ty psí nebo kočičí miláčkové tak hodně toho snědí, asi to taky leze trochu do peněženky. Já jenom pro vaši představu, tak ten největší pes, kterého hledáme tedy, tak sežere týdně 50 kg potravy. Ten nesmysl. Ne, opravdu sežere rýži, rajčata, všechno jí, bombony, tyhle ty, lentilky, těstoviny, maso, já tomu věřím. No jo, 50 kg všeho. 50 kg je hodně. Tak snad nemá tu anorexii. Jako je to pes? Je to pes. To je ten, co sežral ten dort pejskový jako kočičce, ten sežere všechno, ten je úplně všežravej. A teď už konečně půjdeme na tu otázku, ne? Co říkáte? Nebo víte co? Řekněte mi ještě, co by to mohlo být za rasu? Ha? Já bych řekla, my jsme se tady o tom bavili, že by to mohl být nějaký vlkodav. Vlkodav, nebo... že vlkodav je jeden z největších psů žijících. Nebo kříženec nějakých takových. Takových... Pod ním je doga, jako na vejšku. No. Dobrý, tak to mi stačí zatím. Co myslíte vy? Já bych řekl Cane Corso. Cane Corso. Že takhle vyrostá do výšky. No tak je nižší, to je pravda, nižší, má no. Obrovskou palec. Ale krásné. A to je skřížený s koněm asi. Cane Corso. To bude koník. S koníkem. Rožlínský pes. Já vám jenom můžu říct, že to není pes baskervilský, ne. Není to Baskerville. I když vlastně hlavní roli v tom filmu britském, který se mi nesmírně líbil, hrála, myslím, také německá doga. No, je to německá doga. Jo. Takže přemýšlejte, kolik měří tato německá doga, to vám říkám už jako, že to je skutečně ten pravý pes, o kterém se tady bavíme. Doga. Přemýšlejte o tom a my se podíváme, co si o tom myslí náš národ. Doga. Kolik měří největší pes světa v kohoutku? V kohoutku to je krk, že? Takže 35 cm. Největší pes světa v kohoutku měří takových 80 cm. Tak já si myslím, že největší pes měří 2,20 m. Tak, 2,20 m to je neuvěřitelný. To je nesmysl, že jo? No, ale já mám pořád teda jednu věc, jo. No, jako jsem trošku rejpal, protože pro mě... Martíne, pojď na všechny čtyři. Prosím, ne, Janči. Jako by, kolik víš co jenom, abych to jako porovnala? Prosím, mě s dogou. Tebe s dogou? Ne, já miluju dogu, dogy. Dogy. A vím, že doga není největší pes, jako... A teď to říkám právě, že dog... Ale Martin, ten největší pes na světě. Tak, teď mi řekni, kolik může být tohle? To je třeba... Tohle to je retriever. 82. To je třeba 82. Ale on má ještě, nešel dlaněma úplně na zem, takže 82 má Martin v kohoutku. To je Rottweiler. A když se postaví... A prosím tě, kdyby si styk lekla. Když se postaví, tak má 177, to už je. No a to je krásná kohoutka. Dalmatinka. Ne, to je irskej setr přece. Ale přerostla.
Já vám řeknu ten původní, ten se jmenoval George, ten, co už ztratil to prvenství. No. A ten vážil přes 111 kg. Dobrý, to říkám. Blbý. Přes 111. Že jo. Potom to, se sežral těch 50. To si nevezmeš do kabelky. To si do kabelky fakt nevezmeš. 111 kg. Takže prosím, definitivní tip. Martine Alice, kolik měří ten nový rekordman z dneška? 135. 135? Je přesvědčená, jo. No tak jako... Jsi ustoupila, jo. No, pak když jsem to tady měřila, Martin, tak Kohoutku má tak jako 82. Jasně, bylo to řečeno, už to nemůžete změnit. Teď co vy dva? Nikol Vlastimil. Kolik má v Kohoutku ten pes? Kolik má ten Kohout v tom psovi? 121. 121 versus 135. Ano. Kohoutku měří, to vám neřeknu, ale když stojí na zadních, tak měří přesně 2,20 m. No. To je strašná, to je neuvěřitelné. To je teda opravdu peklo. Je to tříletá německá doga Zeus. Ano. Z amerického Michiganu. Ano. A v Kohoutku, tenhle dobytek, jak já říkám, měří 112 cm. Takže bod v tomto kole získávají Nikol a Vlastimil. Stav je tedy 2-1. Já myslím, že mobilní telefon má dneska skutečně skoro každý, snad psi ho nemají ještě, doufám, teda, ale budoucnost ukáže, zda se tento přístroj dostane i do zvířecí říše. Mobilní telefon dělá radost, pomáhá samozřejmě, ale taky dokáže pořádně naštvat. Tady já jsem s ním už několikrát hodil, když se mi třeba zasekl, nebo když se mi přerušoval hovor a já jsem potřeboval něco nutného vyřídit. Jste schopni třeba hodit nějakou věcí, když vás rozlobí. No, já jsem třeba hodil několik mobilem. Přiznám se, i se mi dvakrát rozbil tím, že jsem hodil. Napodobně. A já říkám, dobře ti tak. Hýzlo. Ještě jsem říkal, dobře ti tak. Číslo, může číslo. No. Tak hodili jste někdy? Házím dozadu do auta, do kufru. Jo? Já jsem ze vsteku jednou, taky jsem si mrsknul. A to byl vztek, který, řekněme, byl zapříčen tím, že technicky něco nefungovalo, nebo ti někdo řekl něco ošklivého, třeba ne, Martine. Ne, prostě nešlo to furt a tohle, no jo, aha, stejně taky. Technický problém. Jo, technický problém. Zásek, to je přece hrozný, když něco nejde. A je to čím dál horší, podle mě ty první mobily byly lepší než ty dnešní. Ono no. To umí spoustu funkcí, ale zároveň potom to má úskalí to, že to nefunguje tak, no, jak by mělo. Právě ty funkce, právě mě vždycky ukážou nejvíc naštvá. Jako dneska nám, když jsem do studia, tak mi nefungovala GPSka. No. To se mi to zaseklo, že tady není signál. No, takže jsem to hodila dozadu, pak, když jsem zastavila, že to přece potřebuje kvůli volání. Takže jsem zavolala, zase nebyl signál, takže to mi dokáže nejvíc vytočit. No, já mám v mobilu taky nějakou takovou navigaci, nevím, co to je za verzi nebo to. A třeba na obrázku tam je šipka, že máme doprava. No. A ten ženský hlas mi řekne, za 100 metrů odbočte doleva. Aha. A já říkám, tak hlas nebo obrázek, co mám preferovat? To se mi občas stane, jenom občas teda. Ale vlastně mluví jste klidas, ne? Ne, mě už dvakrát ukradli, takže spíš je to o tom, že to je smutný, že se přijde o ty čísla. No. A vím, že teda na to házení asi, že není potřeba velká vzdálenost. No. Představte si, že... A rozběhne se prostě, zaručeně. Lidi házejí hodně mobilem, samozřejmě. Házejí i počítače z okna a tak dále, se jim seknou. To všechno známe to z těch internetových stránek a tak dále. A v roce 2000 bylo zavedeno mistrovství světa v hodu mobilem. To existuje. A já se vás ptám, otázka číslo 4 dnes večer. Jaký je světový rekord v hodu mobilem? Yeah. Jaký je světový rekord v hodu mobilem? Podíváme se, co si myslí naši spoluobčané. Jaký je světový rekord v hodu mobilem? Světový rekord v hodu mobilem je 62 metrů. 63 metrů možná někdo hodil mobilem. 115. No, tak, mobilní telefon. Ten umí lítat. Co říkáte? Ten určitě umí lítat. Jste hodně závisí na mobilní komunikaci? Absolutně. Absolutně. No. SMSky? No, ale jako volání a hlavně ty aplikace, které tam jsou jako e-mail a hlavně ten internet je tam pro mě plně. Ten přístup k internetu je důležitý, že no, je to dneska nepřesně. Hlavně na ty sociální sítě, kde musím všechno aktualizovat. A nejsi závislá, jsi denně na sociální sítě? Promiň teď, že si tě berma paškál jako trošku. Každou hodinu vlastně. Každou hodinu. Takže asi nejsem závislá. Fakt seš nebo ne? Jo, myslím si, že určitě jsem závislá. Když se jdeš projet na inlinech, tak seš pořád online. Jsem, no, pořád jako to tam funguje. A já vždycky něco vyfotím, že
na těch inlinech sem a hned to tam postnu. Vlastně no, vy používáte mobil asi jenom tak těm nejnutnějším věcem, ne? Nebo se v tom nějak vyžíváte, ne, co máte za model, ne, jestli to má diamant v sobě a takové věci. Nevím. Nejen teď přemýšlím, jak se tím dá házet, tak si myslím, že to je takové jako hot diskem asi, ne? Takže jo, takový se, plochý, že taky... Nebo granátem spíš, ne? Se tím házelo, že takovým tím... Granátem. Ještě mě napadá, že by mohli udělat jako házení ty žabky. Jo. Čím větší telefon, tím líp se s ním mrskne. Tak. Ještě mě napadlo, jestli se třeba neházelo takovým tím úplně... Já jsem ho teda bohužel ještě zažila ten v tom kufříku. Definitivní typ je kolik? Dáme přes 70. No. Tak my dáme přes 70, takže dáme 73. 73 metrů, někdo hodil mobilem, jo? To je světový rekord. Co myslíte vy tedy? Definitivní typ? 80. 9. 89. 89. Kočka, kočka. Versus? 79, jo. 73. Tak bacha. Já vám to řeknu, chcete to říct? K tomu, ale. Ano, zajímá vás to? Ano. Já tady nemám, jaký typ mobilu to byl, ale mám tady metry. A ty jsou docela zajímavý. No, vy jste podcenili ten vztek těch mobilistů, co se jim to zaseklo. Světový rekord hodu mobilem je totiž 101,46 metrů. Je to 2-2. 2-2, no, už jako nejtěžké. Před námi je páté téma dnešního dílu pořadu Nic není nemožné. To téma je kouření, přátelé. Přiznejte se ruku na srdce, kdo z vás je kuřák, kdo se těší, až skončí náš pořad. A honem si poběží zapálit cigaretku. Alice, kouříš? Já musím říct, ne, nekouřím, ale vyzkoušela jsem si to a strašně mi to chutnalo. Chutnalo ti to kdysi, jo? Čiče, to je zvláštní. Já jsem hulil hodně, ale opravdu. A mě to přestalo chutnat. Jo. Já se potom začalo dělat špatně po jídle, vždycky všichni pojďme cigo. Všecko to. A já jsem si dal cigo, bo. Takže mě to fakt přestalo mě to chutnat, dám si dát doutník a jasně. Musí být zase na něj čas, takže... A já jsem dokonce si chtěl strašně, abych začal hůlit hrozně. Jako rád. A to bavilo, já bych si zapálil dobrou cigáru. Cigáru? Ale natáčení jsme dělali seriála a Martin dělal jako barmena, Slaňok se jmenuje a zapal si prosím tě, tak jsem se fakt těšil. Já bych hůlil jak protržený, ale zapálil jsem si a... Motolice pryč, špatně. Škoda. Škoda. Hned bych do toho šel. Ten důvod, proč jsi přestal kouřit, je, skutečně ti to přestalo chutnat. Bylo ti potom špatně. Kdyby to bylo třeba s jídlem. S jídlem nebo s vodkou. To bylo konec. Vodku mám vyřešenou, ale to jídlo opravdu, to, tak kdyby takhle to bylo, bych byl šťastný. Kdyby ti přestalo šmakovat. No. Ale prostě teď žijeme proto, abychom jedli, nebo je to obráceně? Já tím se nevím. Jak to máte vy? Tak já nekouřím, protože to se dá na hlasivky a to je můj pracovní nástroj, takže... Když si spoustu lidí myslí opravdu, že kouřím díky tomu, ne. A máš takový čistý hlas, není zastřený. No, tak... Ono zase záleží na tom, co zpíváš. Když zpíváš třeba nějaký drsný blues, tak je dobrý, když si občas zapálíš. Třeba Petr Janda z Olympiku, ten kouřil záměrně. Třeba právě i Helena Zetěvá, která mě zpívá v jednom filmu, tak ta taky hodně kouří vlastně, proto má i možná ten hlas, tak si lidi myslí, jako, že taky, ale není to tak. A Helena je teda ještě výborná, to má takovou krásnou historku. Teď jsme se potkali ráno a ona říká, Nikol, ty já jsem tě naspívala, to pojď se mnou na bar. Já říkám, vždyť jsme na baru, ona, ale nahoru na bar. Tak Helena, jako ta jede. Helena je dobrá. No a vlastně milé, to asi se neslučuje, kouření a pohyb. Balet. No, ne, když jsem jaksi aktivně tančil, tak jsem nekouřil samozřejmě, ale teď kouřím jenom davajky. Davajky známe. Teď jsem dostal tady z publika právě jednu, tak jsem si tak jako... Tak jenom jsem, tak jako, že přikuřuju jenom. No. Je fakt, že na davajky vůbec nemá vliv nějaké zvyšování spotřební daně, nic takového. Prostě ty stojí pořád stejně, jsou zadarmo. Jo? A to je dobrá, to je celkem dobrá cena. Co myslíte, že je nejlepší návod pro kuřáka, který chce seknout s tímto zlozvykem?
takže se mu udělá špatně, to je dobrý, když má někdo infarkt, tak ho to vyplaší, doktoři mu říkají ještě jednu a je po vás. Strach je dobrá metoda. Nicméně takový ty různý nikotinové cigarety elektronický, já jsem to teda používal, protože já jsem kuřák, já se tomu přiznám jako jediný. Tak to trochu uspokojí, ale přeci jenom... Je to šidítko. Jo, ten filtr prostě necítíš v těch rtech. Ten správnej. Hmm. Takže co myslíte, že je nejlepší metoda? Někdo si dává nějaký kovový plíšky dozad, nebo tady... Akupunkturu dělají, no. Já myslím, že funguje, když si řeknete, že už nekouříte, ne, že jste přestal kouřit. Hmm. Že to prý funguje, že už nekouřím. Ne, že jsem přestal kouřit, ale... Já jsem zase slyšel, že neexistuje odnaučený kuřák, ale pouze abstinující kuřák. Mm-hmm. Že ten zlozvyk prostě je, máš navždycky. Nepíjící abstinent. No. Pokud ti to šmakuje, tak se toho nikdy nezbavíš. Sváli si typněte, kolik je na světě celkem kuřáků. Mužů a žen. Celkem. Tolerant. Ne, to je typ, jenom mimo soutěž. To je strašný randál. No tak třeba, já nevím, 50%. Že půlka celý planety hulí. Půlka kouří, no. Kouří. Si vezmeš jenom v Číně, kde se kouří v Turecku, se kouří všude, v autobusech. Všichni hulej. Tam prostě... No. A pak tam, že v 60. letech to byla přímo móda, když v každém filmu se vlastně hulilo, že jo, ve Francii Trintinám, Jean-Paul Trintinám. A ty chceš číslo? Číslo, nechci prostě tak, chci prostě hodnotu. Tak se z toho snažila vykreslit. Jestli nemáte žádnou představu, vám to prostě řeknu, je to zajímavý. Tak na světě celkem kouří 800 milionů mužů. A 200 milionů žen. 200 milionů žen. Když to sešlem, tak je to jedna miliarda kuřáků. Lidí. A není to obráceně? Není to obráceně, ne, ale skutečně kouří 800 milionů mužů. O cigaretách se bavíme. A teď půjdeme k otázce. A kolik je nás na země kouli? Nějakých 7, ne? Miliard. 7 miliard, takže 1 miliarda kouří. To je dost. No, pojďme k otázce, přátelé. Ta otázka zní velice jasně. Kolik procent mužů v České republice kouří? Tak zaměřujeme se na muže v České republice. Populace. Kolik procent z mužů kouří? Co si myslíte vy? Tady je anketa. Kolik procent mužů v České republice kouří? Šíleně moc, ale tak nesnáším. Smrděj. Kouří podle mě takový 60% lidí. Já bych řekla 80%, protože každý ho vidím s cigaretou. Fuj, tajbl. V České republice jako mužů? Tak to bude... To máme v té výstavě to bylo. 35%. Já si myslím, že kouří 40% mužů. Já myslím, že to bude tak 60% mužů bude kouřit. Já jenom řeknu, že v Číně, která je více než miliardová, tak tam kouří polovina chlapů, skutečně 50%. A pouhé 2% žen v Číně. Ženský si tam až tak nezakouřej. Tak, dohodli jste se, Alice s Martinem? 26%. Jo. Tak, Vlastimila Rikol. 31% mužů v České republice. To je absolutně mimo. To je celkem blízko 26, že jo, to je kousek. Já ještě než vám prozradím, jaká je pravda, tak vám řeknu, že žen u nás kouří 30,9%. Tak to je bláho. Necelá skoro třetina. A teď už to kýžené, co vás všechny zajímá. V Česku kouří... 35,6% mužů. To je absolutně mimo. Takže stavně 3-2 pro Vlastimila a Nikol. Potočíme. Těm párem asi vlastně jsou prolížené do auta, že Ježíši, kdo to tady má? To? Nic není nemožné. Nová zábavná tolče. Hlavně nebuď romantický. Petrem Vondráčkem. Auta, to je veliké téma, je to téma číslo 6 v dnešním dílu pořadu, nic není nemožné. Pro chlapy je důležitý, jak rychle jede, jaký má motor, jak je vybaveno. Pro ženské je údajně strašně důležitá barva, aby jim šla kertence a tak dál a tak dál. Jak jste na tom vy? Je pro vás důležitá barva auta? Jakou máte nejradši, Martine? Já přenechám, dám slovo. Dobře, to je zajímavější o té ženy. Tak já musím říct, že samozřejmě ta barva je důležitá, ale na autě teda, který já si vyberu, jako podle svýho, jako ten typ auta, velikost auta, takže pro mě asi ta barva jako není jakoby první věc, na kterou budu koukat. Ale určitě asi by jsem volila já sama za sebe světlou nějakou, bílou, světlou. Nebo slonovou kost, nějakou světlou. Slonovou kost. Ale zase z praktického důvodu, protože mám dvě malé děti a když sednete do černého auta, tak je to fakt peklo. Jako. Já to mám daný už dlouhou dobu, já mám každé auto, co mám, tak je černé. Černou máš rád? Černou. Má to z nějakého, když jsme se byli někdy o pověrách, tak já prostě mám černý auto a
Tak to je v tom kus pověrčivosti. Nevím, já to tak mám. No, já se přiznám, že teda upřednostňuju tu estetiku před těma technickýma parametrama, protože jsem opravdu jako estetka, musí se mi to ke všemu hodit. A navíc teď chystám nový pořad Style Life, který je celý do zlata, takže i plánuju vlastně přestříkat nebo přelepit takovou zlatou folii, ve které se i uvidím. Vlasům. A je to taková ta zrcadlovka zlatá? Je to ta zlatá zrcadlovka, no. To je peklo. To není peklo právě, to je ráj. Vlastně, ale vzpomínáte si, jaký jste měl první auto třeba, jakou měl barvu? Určitě. Já jsem měl rád bílou barvu, bílá auta a teď mám už několikáté červené, protože vím, že je nejlépe vidět na silnici. To je pravda. Ona ta barva samozřejmě hraje roli při bezpečnosti silničního provozu taky, když je červená. Když máš tmavě zelený a projíždíš lesem, tak nejsi tak vidět. Když tam, navíc, když máš zastý světlo, celý ještě tebe narůk než žárovka. Takže já, když mám černý a jdu pod mě, tak jsem hotovej. Maskáčový. No každopádně mě zajímá teď, co si myslíte, jaká barva teď je vůbec nejmodnější, nebo cítíte to? Novej tak pořad? Samozřejmě od té doby, co budu mít to zlatý, bude ta zlatá. Bude zlatý. Ano, tak. Já jsem ale... pro červenou. Tak. Fakt, ne, ne, myslím, ne, že bude teďka strašně bílá, že se vrací bílá. Teď je bílá. A celobílý auto prostě je úplně trend. Se světlým interiérem. No. No. Ale každému autu sluší jiná barva, to je pravda. To je taky pravda. No. Ale tak jako by nejvíc černých bych řekl. Že... Černá je hodně elegantní, i na autech. Že jo? A bílá ale vítězí, těch se prodává skutečně nejvíc. To vám můžu prozradit. Já vám řeknu, celkem se prodalo 43 529 aut u nás. Nejméně žluto-zelených. To je ekla, kdo si to bude koupit, že jo? Tak to je jenom 9 aut. Potom na třetím místě jsou červená auta vlastně mile, s 15%. Na čtvrtém místě je černá a na pátém místě je modrá. A kde je stříbrná? Počkej, ano. Už jsem u toho. Druhou příčku drží šedá auta. Šedá, kam podle mě... spadá i stříbrná metalíza, Silber metalik. No. A na prvním místě jsou skutečně auta. Bílá hitem posledních let, skutečně je to nejpopulárnější barva. Ovšem mě zajímá, kolik procent bílých aut se u nás letos během prvního čtvrtletí prodalo. Jo? Něco se prodalo v prvním čtvrtletí u nás. Ano. A mě zajímá, kolik procent z toho tvoří bílá auta. Začnete přemýšlet. Chroustejte, přemýšlejte. A co si myslíte vy? Kolik procent bílých aut se u nás prodalo během prvního čtvrtletí? Během prvního čtvrtletí se u nás prodalo jako 7% bílých aut. No, ta bílá barva, tak 20%. Tak já myslím, že během prvního čtvrtletí se u nás prodalo 30% bílých aut, takže myslím, že bílá nefrčí. Ono vlastně není až tak důležité první čtvrtletí, pololetí nebo za celý rok. Zkrátka procenta, která teď jsou jasně daná. Kolik procent bílejch aut teď se prodává? To je takový trend, no. Bílá barva. No to je jak sanitka, že jo, když je bílá. Jste schopni se pohádat třeba při výběru, nebo zažili jste to, že se hádáte s partnerem či s partnerkou v autosalonu kvůli barvě? Pár lidí rozmlouvá teda tu zlatou, ale... tam je prostě zrcadlo, že jo, takže... Počkej, a ty budeš jezdit v tom zlatém auťáku. Ano, náš to je auťák, mini auťák. To je jako z pomády skoro. Ano. Mini auťák. Mm-hmm. A lidi, co budou chodit kolem tvýho auta, tak jako se budou upravovat. A tím pádem vlastně se budou dívat do auta, že ježíši, kdo to tady kdo to tady má to auto? No a teď budu potřebovat od našich soutěžících definitivní tipy, takže obracím se na Martina a Alici. Ještě jednou se zamyslete, kolik říkáte, že se prodalo bílých aut u nás za první čtvrtletí? V procentech z celku. Martin říká 16. 16, dobrý, zaznamenáme 16. Tak a je to celkem logické, když jsem říkal, že červených se prodalo 15% a byli na třetím místě. Uf. No, a co to první čtvrtletí, ale. No, a co vy myslíte, to je jedno, že první čtvrtletí? To přece je jedno. Tak co říkáte vy? 32. Jednou tolik. Dobře, 32 versus 16. Takže, v prvním čtvrtletí tohoto roku, to je roku 2012, se u nás celkového počtu, to není důležité, X automobilů prodalo 19,8% bílých aut. Martin, Alice zvítězili. Stav je 3-3. Poslední téma je trochu lehtivé. To téma se jmenuje Mluv na mě sprostě.
asi se všichni shodneme na tom, že k ženám vulgární výrazy příliš nepatří, ale když se dostanou do postele, tak tam je všechno dovoleno, tam se z nich mohou stát skutečné verbální dračice, řekněme. Dračice. Alice. Co? Něco? Mála. Máš něco? Dračica. Co ty máš na jazyku? Co tě tak napadá? Jsem se tak lekl. Nemáš tam žuvačku náhodou? Jako, co mě napadá v posteli? No ne, tak jestli třeba občas ti ujede nějaký, já třeba slovo prdel, no. Řekneš? No, i to. Řekneš ti slovo prdel? Martine, ty řekneš prdel? Jo. Řekněte prdel. Znáš tu písničku od Špicera? Ne, neznám, ale jo, tak jak já myslím, že... Prý jsem zprostá jako dlaždič. Jsou asi různý takový, že to tak... To zabublá občas. Jo? Tak to musí, no, já si myslím. Já vůbec nevím, o čem se bavíte. Vůbec. Jako já rád nosím kytičky, prostě, ať jsme spolu 10 let nebo jedná prostě furt kytky, jako opravdu mě to baví prostě. A pak se řežíš, veď? A ne, ne. Ani s ale, že jsem tak jako nějak začal nějakou na romantickou notu a vím, že jsi jim řekla, prosím tě, hlavně nebuď romantický. To je hodně zprostý. Víš, jako opravdu už to jako... Asi to prostě se vyvíjí. A to už je nuda teda. No, že to už to. Tak jsem přitvrdil. Přitvrdil jsi, jo? A koupil koště. On se říká, že s ženskou musíš jako s květinou, že ho svázat, nařezat a do vody. Ale to se mi moc nelíbí, to je samozřejmě tak... Nějaká základní škola. No ještě ten pitíček toho hnojí babi vydržela. No, představte si, že na to existuje dokonce i takové hezké cizí slovo, to se jmenuje naratofilie. Naratofilie, ano. A podle slovníku to řeknu úplně přesně, je to zvyšování sexuálního vzrušení pomocí vulgárních výrazů. To je třeba, podívej na to, plácí mě přes ten zadek a to zpřehnal, to jsem neříkal. Tak to je dobrý. Takže to se jmenuje naratofilie. Vůbec ten základ toho slova nevím, co znamená, ale mám to tady uvedeno a je to zajímavé. Jako třeba tady máme nějaký 56-letý David, který chodí k sexuologovi pravidelně, nevím, co tam furt vykládá, tak ten říká a tvrdí, že má nejradši, když se třeba nic neříká vůbec, když se jenom tak trochu vzdychá a sténá. Každý máte své zkušenosti, můžete soudit podle sebe, nebo můžete jen tak plácnout, tak každopádně vám položím teď otázku číslo 7. Pozor. Kolik procent žen skrytě či otevřeně touží po tvrdším sexu spojeném s neslušnými výrazy? Pozor, celosvětově, nejen v České republice. Takže kolik procent žen odpovědělo v jakési anketě, že by chtělo tvrdší sex a ty zprostěrny slyšet? Tak pokud je anonymní ta anketa. Anonymní, ale to celosvětově, jo? Takže přemýšlejte si, a co si o tom myslí Češi? Kolik procent žen na světě skrytě či otevřeně touží po tvrdším sexu spojeném s neslušnými výrazy? 99% žen touží. Tak každá druhá žena touží po neskrytém sexu spojeném s neslušnými výrazy. Já si myslím, že tak 50, no. A to takový, jsou to ženy, matky, tak. Ono se říká spíš o chlapech, že chtějí nějaký drsný slovo, že je to zrušuje. Ale zase muži odpověděli, že maximálně tak ta žena si může dovolit tak 2-3, pak že to je zase už moc. A už pro ně přestává být tou princeznou. Taková hrubá princezna. Kolik procent žen skryté či otevřeně touží po drsnějším sexu a po drsných a vulgárních výrazech? No, ono se říká, že údajně lidé s vyšším IQ tak inklinují k takovým těm jiným praktikám, těm ne úplně běžným. Takže možná prostě nadávají právě doktoři, inženýři a tak dále. No, uvidíme. Každopádně teď se bavíme o ženách a bavíme se o ženách, které touží slyšet nějaké zprostěrny při sexu v posteli. Definitivní tip, prosím, verdikt. 70% žen. Ano. By přivítalo tvrdší sex s drsnými slovy. Ano. Ano, 70%, tvrdíte vy. Co tvrdíte vy? 55% žen, podle Vasila Harapese a Nikol Moravcové, bych chtěl slyšet něco drsnějšího a podle vás dokonce 70%. Teď vám řeknu, jaká je pravda. Slyšet nějaký sprosťárny v posteli při sexu by chtělo na světě mnohem víc slyšet 70% žen. Přesně. Jste skvělí. Máte. A budeme si zahledávat. Jasně. Co mě řekla? Ty děvko moje, to mě řekla. Řekla to. Já vám blahopřeju a děkuju. Díky. Vítězili jste 4. Bylo to senzační. Je to zasloužený. Zasloužíte si velký potles všichni. Děkujeme. Díky vás, Simile. A milí přátelé, dámy a pánové, u televizních obrazovek děkujeme za pozornost a budeme se opět za týden těšit u našeho pořadu. Nic není nemožné. Mějte se fajn.
Ahoj.